Delicate like rain, delicate like snow, delicate like birds, delicate just so, delicate like air, delicate like breathe, delicate like you and me. A delicate advance, a delicate retreat, delicately blend. Delicate like birds, delicate how time so delicately runs and delicately dies. Delicate how I so delicately breathe. Delicate like you, my dear. Delicate like me, my love. Delicate like you and delicate like me and delicate like. Vítám u dalšího roleplaye. Jdeme na to pokračovat v příběhu Honzy Pavliše, který se toulá za tím černorskou krajinou. Jo. Co to? Proto. No nic. Já jim vyřeším menší problémy s hudbou. OK, snad to bude dobré. Kdyby něco, tak napište. Tak se mi přihlásí na pandu. Tak to máme. Vypadky máme. Pandemik. Hej, já jsem slepej, nebo ji tady nemám. Pandemik, tady je. Okay.
že Honza Pavliš, bývalý obchodník z elektrozávodu, měl přítelkyni Elis, která zemřela. Elis byla u Netka.cz. No a teď tady byl prostě sám. Úplně sám. Ne, naprosto tady našel nového přítele, s kterým tady začal cestovat. Tak jsem si konečně vyspal. Ale toho standu tady vůbec nikde nevidím furt. Sejuani, nazdárek. Já si myslím, že to je dobrá volba, protože pak to bude dražší. Já té hře věřím, že bude dobrá. Je dobrá teď a věřím tomu, že bude ještě o hodně lepší, hele. Sice to bude trvat asi, ale myslím si, že to je dobrá volba. Určitě tě to zabaví na hodně dlouho. Jinak kdyby jsi chtěl sledovat tý monetku, hraje taky zrovna roleplay, tak napíš nebo napište do chatu vykřičník duo. Kam ten Standa chtěl jít? On chtěl jít přece do světla? Světlo Jarsku? Ne? Do jaru? Do nějakého jaru? Se držel jeho a vůbec nevím. No jsme se to s ním dostali. Najde, nazdár. Hele, je nějaká šance, já jsem třeba na pandemiku, tady se hraje jenom čistě roleplay, jo. Musíš se tam udělat testy, přijímací takový a pak se semka dostaneš. Nemůžeš se semka jen tak připojit. Ale jako rady do začátku, asi zkus nejdřív nějaký PvE a něco se v té hře nauč, no. Když půjdeš na nějaký PvP server. Hayden, hele, laguje ti to tady u mě, nebo ne? Já jsem tam zvolil menší rozlišení, když jsme na jednom internetu, tak obraz asi nebude tak dobrý. Ne, že by byl někdy super, ale asi bude o něco horší, ale nemělo by to lagovat, no. A jestli se potkáme, tak šance určitě, to víš, že jo. Hraje to dost lidí, hele. Hayden, tak to je OK. Dobrá zpráva. Díky. Tady to je samý nakaženec. Kam? No jsme si to sakra dostali. Ježiš, tamhle je další. My jsou snad všude. No ale já potřebuji zjistit, kde to se. Nazdar Tomás. Nemám to tak kostkované. Monetka tam má asi větší rozlišení, víš, na stream. A tím, že je malý bitrate, tak on to nestačí vyplnit, jakoby.
Takže je lepší asi zvolit menší rozlišení, na co stačí ten bitrate, než velký, větší rozlišení s malým bitratem, no. To jí poraď, bohužel během vysílání to nejde změnit už, no. Co já to vůbec mám? To ne. To jsou úplně všude. Nakaženci, sádci. Oh, takhle jde. Já je slyším ze všech stran, ale... Jak se mám dostat někam do té vesnice? Ne, tady je další. Já to musím celý obejít. Mám akorát kladivo a čtyři obvazy. Už minulé mě dost zničili v oblečení. Já bych třeba jako zbraň najít. Na ty husáky. Radši se tady zavřu. Co kdyby mi semka chtěl vběhnout nějaký. To má nějaký problém se zvukem? Mám to nějak to blbě? Nebo něco? To s tím parkem je zajímá, ale se zvukem. Když tak napíš. Co s tím mám, když tak se na to mrknu. Třeba nějakou zbraň, ale pistoli. Není s čím mě střílet, tak je pistole. Co mi naštěstí otec naučil. Když už s tím našel chvíli aspoň. Taky trávil takového času jenom v obchodě. Prodával, vůbec na nás neměl čas. To má zde dobrý díky, takže... Učení v parku je OK. A teďka už je neslyším, že by odtáhli někam, konečně. Tady si minule někdo nachystal? Ohej. A nikoho jsem tady ale nenašel, žádný lidi jsem tady nepotkal. Co Johan? Hele, střídá se to, záleží jak je nastavený server, jo? Tady se to střídá. Na serveru se dá nastavit spoustu věcí, zrychlení času a atd. No tak Monča by to mohla zesílit, hajden to. V OBSku, to jí tam klidně řekni. Tady fakt nikdo. Tady nikdo není. Když ani nevím, jestli chci někoho potkat. No, co pak to je? Kalhoty, ale jsou potrhaný, ty nechci teda. Tady krev na zemi, ježiši, co se tady stalo zase? Tady někdo asi byl. Tady někoho. Někoho tady asi pěkně prohnali, ty. Nakaženci. Hajden, hele, asi vítr, hučí to tady, normálně, jako stromy, no. Co vám, to neznám, tu hru, to jsem nehrál, takže nemám srovnání, ale.
Teď jsem ho tady slyšel. To prdele. Slyším, jak jde ke mně, ale odkáď, ale nevidím. Sakra, jsem se schoval. A to je taky otevřeno. Hospoda bývala. Tady asi už dlouho neteklo pivo. Ježíši, jak já bych si dal jedno točení. Točený a vychlazený. A hospodský to pryč. No to snad ne. Sakra, než mě ty obludo. A tady další, on zase zláká všechny. Vypadněte ode mě, nechte mě bejt. Nechte mě bejt. Táhněte. Já jsem zase tady, protože jsem přišel. A... Běžte někam. A... A ještě ho stará. Ty vole. Tohle nemůžu přežít přece. No to ne. Štangasti. Normálně mě tady prohání štangasti. Sakra. Co teď? To nezvládnu. To nezvládnu. Čtyři. No, akorát to kladivo. No ale já jim snad neuteču. Oni se fakt asi nějak vyvíjej. Když... Kde to sem? Kde to sem? Já jsem to nestih. Já jsem to nestih přečíst. Dejte mě. Doktor. Já se schovám asi v kravíně nebo někde. Vypadněte, táhněte po té slepici, co tady kvoká. To nestihnu. Oh. Když si tady ještě jeden vchod, tak jsem pěkně... To... Fuj. A druhá šíp, než jsem otevřený to. Co teď? Pomoc! Pomoc, pomožte mi někdo! Co čumíš? Kdybych měl klacek, tak ti píchnu do oka, až půjde. Tome, no, asi tak bych to viděl. Přesně tam jsem. Přesnej Minecraft se zombíkama. Hele, no možná to mám kostičkovaný, ale ta grafika tam je pěkná. To je jenom, že nemám internet na to, abych to mohl si vysílat v té kvalitě a počítač taky ne. To prčí, co teď? Dejte si odchod. Pište na párek někam. No tak, co tady budu dělat? Doufám, že jsem zavřel všechny dveře, že tady na mě nevyběhne nějaký. Zatím se tady podívám, co tady je. No tak... Všichni mi zničili naposled. To jsou takový parchanti. To mas nestráš, ty vole, já nechci, aby mi sežrali. Hospodský jeho stará. Mají tam ještě dědu. Ten má ale sakra rychlý nohy. Ty já teď musím asi ale nějak dostat.
Skočíme tam. Možná. Když teďka mohl. Ne, zde sem. Já bych potřeboval nějak nalákat všechny na jednu stranu. Hej! Tak. Kladivo je krátký prostě na ně. Já už mám jenom sekírku. Vypadni! Tohle musí být rychlá akce. Tady je zeď všude! Sakra! Špatná strana. Špatná strana. Tak, teď to bude rychlá akce. Nechte mě, nechte mě, nechte mě. Peacemaker. Ty šmejde, tak pojď. Tentokrát se s tebou párat nebudu. Chceš jednu do hlavy? Já ti to tam zacluču, že po mně jít nemáš. Po mně zas... To snad ne. Už mi zase teče krev. Marek, nazdar. Šmejdi jedni. Musím se odsaď dostat. Být na boukem toho baráku ještě. Když se semka přiběh vůbec. Jsem se tady teďka ztratil. Jsem se tady teď ztratil. Kde je ta vesnice? Tam ale vidím nějaký dům. To bude ono. Nejsou tady. Čistý vzduch. Dostat. Ne. Oni jdou zpátky. Jak to ví, kam mají jít? No. Viděla mě. Tamhle je další. Sakra, kolik tady je. A oni směřují zrovna v té cestě, kam já potřebuji. Já chci zbraň. Chci zbraň. To tady nepřežiju takhle dlouho. Nějaká mikina. Není tam žádná zbraň ani náboje. Tam musím ale dostat. Kompas jsem někde ztratil. To snad ne. A teď jsem úplně ztracený, ale... Já jsem z města. Bez žádného Buranova bych se tady... orientoval podle... Podle kdo ví čeho. Ne, on stojí přímo. Sakra. Dobrý.
Come on, smise. Ciao ciao. Gdzie się zostawił? To chcesz. A masz smuli. Masz smolika. Żywi ho nie dostaneš. Čepice. Nechám si tady tu. Plinc máma. OK. Ten přijde zas nikdy. Sakra. Proč mi tady běhá kolem? Třeba budu dělat tady, ale... Možná bych ho ale mohl... Možná bych ho měl zabít, než... jsem tam přiběhnul další. Zkusit utéct ještě. Kam on jde? Slyším furt, jak tady chodí kolem. Ty, já nemám fakt nic. Nic, čím bych ho mohl nějak podlákat, nebo něco. Vyda, že bych... Vyda, že bych mu tam hodil jabko, ale toho asi zajímat nebude vůbec. Sakra, co teď musím myslet nějaký plán. Co když mu tam hodím? Krát. Už to jsem si vyrobil z kamene. Co jsem se schoval do hrnce? A, mám tady zásobník vlastně. Vím, že to mám zbrát. Dám si tady to pivo, co jsem našel. Zatím. Musím utéct. To nejde jinak. Matika. Ponechám si kladivo. Hele, ale tady je... Taký oblečení, ale... Dost ve špatným stavu teda. A modrý baťo. V pěkným stavu. Tak to si ho vezmu. Přehážu si tam svoje věci. A vezmu si ještě ten starý. Můžu si do něj natrhat aspoň nějaký jabka. Kompas! Já mám štěstí dneska. Sice je nějaký trošku pochromaný, ale doufám, že bude ukazovat dobře.
tady mám také nějaké náboje. Ještě se podívám, co mám v tom druhém hrnci. Náboje. Dva palky, ty se hodí. Asi budu stejně muset nechat. Tím se nepotáhnu. No to snad ne. Jak to, že si mě všimnul? Když jsem si dával pozor. Jsem si sakra dával pozor. No proč jít snaž mě? Jsem zase domlácenej. Víš, ale je otevřeno. No, jsem tam, kde jsem byl. Ne, tady z té vesnice musím vypadnout, tady jich je moc. Pak mám ten kompas. Tak. Standardně cestovat někam na sever. To je tamhle tím směrem. A radši si podívám venku. Co tady furt? Je tam. Furt to slyším. Třeba najít nějaký rozcestník u cesty, abych viděl, kudy se vydat. Ale mohl bych jít na sever. Já tam chtěl jít, říkal, že tam má nějakýho jedu. Takže by mohl mít nějaký zásoby a hlavně by mohl mít nějakou zbraň. Zásoby a vydám se odsaď pryč. Tady to začíná být nebezpečný. Co pak tady mám ještě k jídlu? To jsou ty náboje, co jsem našel. Zase někde slyším kažince. Jabka, zahřívací sáček, tady mám dost, další jabka, no ale chtělo by to taky nějaký normální jídlo. Z těch jablek si za chvilku pobleju.
incident de Bikini. Doufám, že to je nějaký jabka rostou. Protože slyším kolem sebe všude. Tam jeden stojí. Pořádně. Nic moc teda. Zkouším jiný strom. Co tady? Roste jich tady víc? Je, oni jsou tady někde vedle mě. Kde jsem ho slyšel? Sakra, tak tady nic neroste nebo co? No tak, nějaký jablíčka. Něco. Pár jablek konečně popadalo. Tak zjistím, kde je sever. Vydám se tam. Ještě si dám jedno. A ještě si dám tady to spadlí na zemi, co tady je. Když jsem konečně něco našel, tak se najím. Tak se vede tam. Ale tam jsou všude. Tam jsou všude ty nakaženci. Možná to obejdu a půjdu spíš na západ. No. Půjdu trochu na západ a... Ale lepší by bylo po cestě prostě. Cesta se mi moc nechce zrovna chodit. Když to nestihnu. Když to nestihnu za světla. Počasí. Hlavně nemám nic proti dešti. Zas byl promyčený, jestli začne pršet. Počasí vážně nic moc. Tak, mohl bych tam obejít. Do toho lesa se mi nechce vůbec. Začíná pršet, no to ne. Ještě ne. Tam je ale bouřka, jestli já bych neměl jít někam jinam. Do bouřky se mi teda fakt nechce.
Já půjdu na ten západ. Snad se s ním ještě potkám. Ale to je taky do lesa. A to radši vezmu po louce. Malý moment, mám tu nějaký problém se zvukem. Nějak mi to přestalo. Já na to rychle mrknu, co pak se stalo. Možná to bude OK. OK, písničku slyším. Může to pojedat i ve hře. Tak mi vypadlo pravé sluchátko. Snad to pojede ve hřáji. Kdyby něco, tak stačí napsat. Já na to mrknu. Opravíme to. Já nepíšu. Tak. Kde to? Vypadá to, že jo? Jo? Obě dvě sluchátka. Nějaký špatný driver, jsem to včera přeinstaloval. Já to musím obejít ten les. Nechci jít do lesa. Takže tamhle je západ, ale. No, vezmu to kousek kolem lesa. Snad se mi tam nic nestane. Kdyby to náhodou bylo nějak potichu nebo něco, tak napište. Někdo. A, žádný nakaženci. Nikde. Paráda. Ale cesta, můžu jít po cestě. A ten baťoch je ale těžký. Nemůžu běžet celou cestu. A už mi nějaký horko. Já si musím sundat tu čepici. Ale já nemám místo. Mám plný baťoch jablek, všechny kapsy. Jedno s ním na cestu. Tak, a můžu jít dál. Čepici si hodím kalhot. Aspoň nebude takový horko. Dáme si trochu indiánského běhu. Aby mi ta cesta ale nezavedla někam jinam.
se stáčí doprava. Na dešť to zatím nevypadá. To je dobře. Hele, nějaký ukazatel. Kam jsem to došel? Co to tady je? Prázdninový tábor přátelství. Třeba tady budou nějaký lidi. Nebo aspoň ta zbraň. Ta by se mi fakt hodila. Kde nikoho nevidím. Halo, halo. To ne, nakaženec. Viděl mě? Vám, že ne. Zkusím. A on jde sem, jde sem. To se tady slyším. Nějaký tepláky. Čepice. To vypadá pěkně, ale... Slušila by mi. No v tom by mi nebyla taková zima. To vyměním. Tady za tu svoji starou. A já bych chtěl nějaký náboje. Pistoli. Vůbec se nemám jak bránit, to kladivo je... Kladivo je dobrý, ale... Nemám rád boj zblízka. Co to? Šíp? Šípy by se hodily, možná bych se mohl vyrobit časem nějaký luk nebo něco, ale kam já to dám? Kam já to dám? Já... Musím si další jabka, zabírej tam akorát místo v tom baťohu. Je jich tady kolik? 1, 2, 3, 4, 5. Aspoň něco lepší než nic. Já na ty šípy ale dám. Pak mám tak malý baťoch. Třeba bych sehnat nějaký větší. Když si udělal místo tady. Náboje, které mi jsou k ničemu. Musím ten svůj baťoch trochu probrat. Mám tady toho nějak moc. Já si z těch jablek fakt pobleju za chvilku. A kdo ví, kdy narazím na další, takže vyhazovat je určitě nebudu. Tak doufám, že mi to neudělá díru do baťohu, ty šípy. Je, v oblečení. Ale to je teda ve strašném stavu. A helma. Že by tady bydl nějaký motorkář. Je špatný ta moje orientace, jo, odtamtud jsem přišel.
tutaj był nigdy ten okazienec. Gdzie tam jeszcze? Co pan sobie tutaj pisze? O, myniczko. Takže bych si něco nedal, ale tady asi se už nevaří nějakou dobu. Co to? Slyším jaký kroky? Před sebou. Jo, je tam. Ne, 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 ne. U mě viděl. U mě viděl. Vypadni, vypadni ode mě, šmejde. Sakra. Ne, vypadni, vypadni, vypadni. Ha, a máš to. To je nápad, zavírat je v baráku. On zase přiláká, ale ostatní. To tady musím rychle projít a vypadnout. To vypadá, že tady možná byl jen ten jeden nakaženec. Tak, no to snad ne. Motorová pila. A vypadá úplně nově. Nějaký v oblečení. Další náboje. Náboje jsem někde měl tady. Tyhle ty vypadají podobně. Jako ty, který jsem už našel. Já to musím to se odhlásit. Má se ta motorovka bugla. Ach jo. Doprčit. Zrovna teď. Zrovna teď, to snad ne. Tak doufám, že uvidíme, jestli to zmizí nebo nezmizí. A ještě jsem chtěl něco zkouknout. A hra by měla být snad dobře na hlas. Se mi to tady nějak rozhodilo ten zvuk dneska. Tak doufám, že to je OK. V tom benzín vůbec v té motorovce? Nevypadá to. A ta je asi prázdná. Ale ta. Ježíš Maria. Ta je fakt velká. Tyjo, co já bych dal teďka za benzín, to by viděli nakaženci. Teďka bych jim dal. No uvidíme. Chvilku ji vezmu, ale je fakt těžká. Nevím, nevím, jestli se mi s ní bude chtít táhnout celou dobu. Třeba bych do nějakého městečka, tam by určitě se našel nějaký benzín. V nějakých autech. Další nakaženec. Zase tady slyším ty hnusáky.
Odkaď? Kde to je? Tady slyším a chodí ve vodě. Tamhle. Nečum na mě. Ne, on jde přímo ke mně. Já musím potichu zmizet odsaď. Než si mě všimne úplně. Sakra. A já myslím, že mě asi cítil nebo viděl. Mám takový pocit, že jde za mnou. To ne. Je tam? Jo, je tam. Tak do tamté chatky se radši koukat nebudu. Hele, on to otočil. Mohl bych se podívat tady do téhle, ale... Ha. Tady nic není zrovna. Nic, co by se mi hodilo. Nejde za mnou? Ne. Fuj, teď jsem je štěstí teda. Co to tady je? Je, to byl bazén nějaký. Doufám, že to neslyšel. Tamhle je. Já se chci podívat ještě tady. Co pak to je? Nůž? A ten vypadá moc pěkně. Tak ten si vezmu. Hele, co je tohle? Kalhoty. V kapse propiska, no. To mi je k ničemu tady v té apokalypse. Co bych potřeboval propisku. Tak, vložím si pilu. Podívám se. Kterým směrem se to vydám. No. Tak, ještě ji vezmu. Ještě ji chvilku vezmu. Jakže se to tady jmenovalo? Letní tábor. No a už to nevím. Tady plot všude, jak se odsaď dostanu. Ach jo, tady, není tady cesta. To budu muset risknout kousek přes les asi. To sluníčko nic moc teda. Ale je mi pěkný horko, jak se tady táhám s tou pilou. Tady ten les se mi vůbec nelíbí teda. Nemám rád lesy. Nesnáším lesy. I když teďka už nemám rád ani velký města. Když jsem se tam narodil, ale jsou teďka plný nakaženců. Samý zkázal, než to tam je. Teda ta pila je ale fakt těžká. No, na dešť to nevypadá. S tou pilou nebudu moc běhat
Ale kdybych našel kapku benzínu, tak bych mohl pořezat nějaký strom velký a udělat si pořádný oheň. Něco chytit a upíct. Tu sekirku, co mám, ta už je taková... Ta se za chvilku rozpadne. Co je fakt jen... Nouze. Ale tamhle něco vidím. Tu má nějaký krmelec pro zvířata. Mohlo by tam být nějaký jídlo. Co to tady je? Plechovka. Já mám štěstí, ale... Co to bylo? Co to tenkrát bývalo? To nejde pořádně přečíst. Bylo to jako něco citronového. Vidíme. Snad mi potom nebude špatně. Tak. Umrál zpátky na cestu. Tamhle je sever. No teda, jestli já někam. Já jestli někam dojdu. Přece musí být nějaká cesta někde. Všude samý lesy jenom. Nikde nic, ani elektrický vedení. Že by šel podle něj. Ale cesta. Konečně. A tamhle, co to tam je? Že by nějaká vesnička? No doufám, že jsem... Doufám, že jsem nezabloudil, než jsem tam, odkud jsem přišel. Je, kdybych já si tak vzpomněl na tu ruštinu. Jak ono to bylo? To bude... Bude Dubrovka. Dubrovka. Nebo Dibrovka. Debrovka. Nějak tak. Tak, žádný nakažence nevidím. Že by konečně nějaká normální vesnice, kde by se dalo i přespat. Podívám se tady po nějakých obydlích, jestli nenajdu nějaký ten benzín. Tady ne. Já se tady na chvilku zavřu a chvilku si odpočinu. Tak, hele, tam se něco valí pod stolem. Co to je? Co to je? A tu pilu tady položím, proč ji furt tahám. Co pak to je? To vypadá jako svítilna. No jo, fakt že jo. A jsou tam baterky. No to by se hodilo. Ale ne, nesvítí. Nebo slabě. Ne, nesvítí.
Tam není baterka. Aha. Ale tak nechám si. Čau jméno, osu, nazdárek. Jsem tě dlouho neviděl. Já si tu pilu asi nechám tady a podívám se po té vesnici. Nebudu se s tím tahat přece. Co kdyby mi tady zase začali prohánět? Hrami špatný hry? Hele, no nás chytlo nějak to DayZ-ko, tyjo. Ten roleplay. Aha, jedna z jedna, no, to mi taky chytlo. Benzín. Já mám fakt neuvěřitelný štěstí. A sekira. A ta vypadá lépe. No to hned vyměním. Za tu svoji starou. Kde mám tu motorovou pilu? A zahřívací sáček. Já potřebuju nějaký větší baťoh. Kde jsem to nechal, tu motorovku? Tady. To nebyl tenhle dům. To byl tenhle ten. No jo. Tak. Uvidíme, jestli není rozbitá. Tak co? A funguje. Ká? No jo. Parádní. Je nabroušená. Musím vyzkoušet na nějakým stromu nebo něco. O, ta je dobrá. Nebudu plejtvat tím benzínem. Tak ale. Tu bych si měl někam schovat tady. To si musím někam schovat, než to tady projdu, tu vesnici. Třeba bych větší baťoh. Co kdyby tady někdo šel a chtěl mi ji ukrást? Já jdám tady do keře. Tady by přece nikdo nic nehledal. Tak. No, ještě tam zanesu ten benzín. Doufám, že to tady nikdo nenajde. Není to vidět. O, tady odsaď, jo. Ale kdo by chodil z téhle strany, když tady je možný všechno. On se nějak začíná stmívat, já to tady musím rychle projít a najít větší baťoh. A mi to nesmí zapomenout. Já jsem si to schoval. To je ta moje stará sekira? Tu nechci. V noci tady zase budou ti nakaženci. Ale tady to vypadá docela klidně, tady ta vesnice. Tady by se dalo přenocovat dneska.
všechno vybraný, to tady museli taky projet nějaký nájezdníci nebo někdo, kdo už něco hledal, tak už to asi našel. Já mám smůlu prostě. Ale s tím benzínem to se mi štěstí teda. To je zajímavý, vždycky o něčem začnu mluvit a za chvilku to najdu. Třeba mě provází štěstina. A zase všude samá krev. Hele, co to je? Taková lahvička. Ježíš, to nevím ani, co to je. A co je tohle? Plynový hořák. Ještě tak sehnat plyn, mohl bych si něco uvařit, kdybych měl co. Ježíš. Co jsem teďka přišel přece? Jsem se tady teďka nějak zamotal, ale já půjdu radši po cestě nahoru. No ale už se fakt začíná stmívat teda. Hele, tam je kůlna a zavřená. Nahoře jsou nějaký velký domy. Zavřená, ale nic tady není. Tak. Hleme se. Medvídek s nějakým vzkazem. Ale nic tam není. To tady. Tak tady určitě byly nějaký děti. Baterka. No, je to možný? Já mám fakt štěstí. Tak, co ta svítilna? No jo, svítí. A tu ta baterka vypadala dost bledě. Ale budu ji šetřit. To je paráda. Konečně mám světlo na noc taky. Tak. Je zastávka. No tady asi už dlouho nic nejelo. No musím si pohnout. Tak začíná být tma. Nakaženec někde. Tamhle. A tohle, to byl nějaký obchod. Sakra. Škoda, že teď nemám tu motorovku. Tady nic. Já ho radši obejdu. Radši ho obejdu. Když v obchodě by mohlo být nějaký jídlo. Co když se tam zkusím vplížit? Vypadá to, že mě neslyšel. Co pak to je? Lano, lepicí páska. Nějaký pytel od něčeho. Další. Ale co je tohle? To je taky hořák. Motýka. Tak. Je tady něco v tom obchodě nebo ne? Ne, nic tady nevidím. Nic tady není, vypadnu odsaď, mě si mě všimne. Ještě tamhle je nějaký docela velký dům. Dva? Já musím od něj pryč. Tam se mi to nelíbí.
Tone, słońce fakt zapada. Ja sama inne doświadczam na choru. Dalsi, skazonoś. To snadne. A aktówka. To je taky bydleli děti. Ukla, ale ta je teda pěkně roztrhaná. Co tam v té kulně? A tam ne, tam je zase zkázonož. Nakaženec, hnusnej. Tak tady nejdu teda. Ale nějaký rozcis. Sakra. Odkaď. To prčíc. Já slyším a nevidím. Kde je? Tamhle je jeden. Ale já ho slyším někde blízko. No jo, se začíná stmívat, tak se tady zase... A tamhle je. Já to musím oběhnout asi tudy. Pryč. No to ne, to slunko za chvilku zapadne. Já se pak vrátím. Kde jsou ty domy, kde... To bylo tamhle někde? To je až tamhle? Fakt by to chtělo střelnout zbraň. Bojovat s nima nablízko je docela nebezpečný. Taky mi dochází obvazy. Tamhle další. Ale tak když půjdu... Když půjdu potichu... Tak si mě snad... Si mě snad nevšimne, ne? Takový velký dům a nic tady není. Žádný zásoby. Kdyby aspoň nějaký ten batoh velký našel. Tady do tohohle se toho moc nevejde. Já, oni jsou tady všude, ale... Já nevím, kam se schovám teď. Co to tady je? Že by nějaká trafika bývala asi, jo? Ta se slyším ze všech stran. Nikde nic. Co já bych dal za větší batoh? Tak asi mi tam vyjde pár jablek a... Nějaký nádobí s vodou. Nic víc tam nedám. Kde pak? Zavřu se. Nic? Taky nějaké obvazy? No, ale tak ty se budou hodit. No ty putičky s těma zečkama, no přece jenom.
jsou čím dál tím častější. To je všechno, co ten batoh nějaký, to všechno tady odnesli odsaď. Tak podívám se, že tady kousek vejš. Hlavně, ať si mi nevšimnou. Tady nahoře jich je nějak hodně. Ne. Ale boty. Ale ty to tam mají teda za sebou už. To bych si nepolepšil. Já musím potichu. Tady jich je nějak moc. Janči, ahoj! Jsem si teďka vůbec nějak nevšiml, že jsi psala. Další motorová pila. Já jsem... tyjo, kde já to jsem? No. Já jsem v Dubrovce, hele, v Dubrovce. Já musím potichu. Ne, už já se slyším ze všech stran. Ale ta motorová pila, co jsem našel, co jsem to tam viděl. To vypadá jako nějaká zbraň. Tam se musím dostat, ale... Tamhle je jeden. Sakra, tamhle je jeden nakaženec a doprčit. Teď se mi nějak zamotala hlava úplně z nich, kolik jich tady je. Nějak to začalo lagovat, ale jak prase teda. Si dám... pauzičku pětiminutovou, třeba to přestane mezi tím lagovat. Dám si kouřovku. A hnedka zase přijdu. Tyjo, když to laguje, tak se zomíkama to není dobrý. Máme tady nějakou časomíru na pauzu. Máme. Tak pauza. 5-7 minut.
Radši poslouchám zvuky divočiny než cvakání spouště AKčka. Tak a už jsme zpátky. Čau Jarunko. Janči, díky za tip, hele. Já se tam asi vydám normálně. Na západ si psala, že? Začalo mi to trochu lagovat, snad to přestalo. Tak, jdeme zase na to. Janči, sekiru mám, hele. Sekiru mám. Dívej. Takovouhle pěknou. Sice mě dát na záda, ale...
Lepší než nic. Když jsem našel nůž, tak už tady ten ostrý kámen můžu zahodit. Aspoň nebudu tahat v batěhu šutry. To je fakt zbraň, já se tam musím dostat. Kde je ten nakaženec? Už ho tady neslyším. Doufám, že není tady někde za rohem. A. Chci dávat pozor na ty keře. To dělá strašný randál. Psycho Moskvíto, taky tě zdravím, vítej. Mezi námi. Vítej u roleplaye. To je ale pořádná zbraň. Pěkná bouchačka. Kaš. Panvička tady je. No, ta je pěkná. Já se tady radši zavřu. Co by ty nakaženci mi sem vběhli. Ako se mám? Hej, dobře, dobře. Mám po práci, 12 hodin v práci. Tak konečně je čas si trochu zahrát. Na pandě. Co tady ještě? A to je ten zahřívací sáček. Co to slyším? Něco slyším venku. Co je tohle? Kukla? Ale ta je roztrhaná teda. Ono začalo pršet. Nebo se mi to zdá. Začíná pršet? Janči, jo, jo, to jo, to máš pravdu. To je dobrá rada. No ta zbraň vypadá moc pěkně, ale... Teď jsi mi učili střílet jenom... z ručních zbraní. Vlastně jenom z 1911. Ale já jsem našel nějaký náboje jsem našel. Třeba by do toho mohlo něco pasovat. Kam já jsem je dal? Někam jsem je zahrabal v baťohu. Kde pak mám ty náboje? Tyhle jsou takový velký, to nevím, jestli tam půjde, to tam asi nepůjde. Tyhle jsou zas moc malý. A co to je? Co tady v tom? Tady jsem našel nějaký celý zásobník. Jsou taky nějaký malý, to tam nejde. Nebo nevím, jak to tam dát aspoň. To je, ale tak já ji vezmu. Co kdybych někoho potkal? Třeba by měl náboje a naučil by mě s tím střílet. B95, jo, Janči. No, tak. Teda 308. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Bendermance, děkuji ti za tvůj follow. Vítej u roleplaye. Vítej tu mezi námi. Tak. No ale tam fakt prší. To se mi nezdálo. A já nemám... A
tu motorovou pilu sem. Tu motorovou pilu jsem nechal v tom keři, ona teďka zmokne. Sakra, i benzín jsem tam nechal. No ale v dešti se mi nikam nechce. Zas budu celý promočený. Minule mi to stalo malým život. Ale mohl bych zkusit tady přeběhnout z domu do domu. Rychle, rychle pryč. Tam slyším zase nějakého nakažence někde. Co? Tak ale tohle je... To je nějaká kulovnice nebo co to je? To je... To bylo něco pořádného. Není tady nikdo? To je taky pořádná puška. To vypadá na nějaký větší náboje. Že by tady žili nějaký myslivci na tohle. To je pěkná brokovnice tohle. Ale do náboje do brokovnice jsem přece našel. Ty jsem tam měl? Někde v tom svým baťohu. Sakra, tam mám takový bordel. Třeba větší baťoh. Hele. Ty tam jdou? No vydá. Psychomaniak, jo jo, jsem starý jak svý já už. Tak to tady nenechám. To tady nechám radši tu zbraň, co jsem našel. Sice do ní nemám náboje, ale vypadá líp, to vypadá jako lovecká puška. Hej. Sakra. Nějak mi tady zlobí stojánek s telefonem. To nepatřilo do roleplay. No ale jestli z tohohle vystřelím, tak to mi urve ruce asi. To kladivo, s tím kladivem bych se možná tahat už nemusel, když mám sekírku. Přece na boji zblízka by mohla stačit možná. Ale posloužilo dobře na ty nakažence. Jo jo. Co to tady je? Vidím. Tam se mi něco zdálo. Že něco pod stolem. No ale co tady budu dělat v dešti? Já bych se ještě chtěl dostat aspoň k té motorovce. Tu tam nenechám. The Psychomoskvíto, děkuji ti také za tvůj follow. Také vítej mezi námi.
Doufám, že tě tu uvidím i příště, že se budeš bavit. Jo, měj se, určitě se někdy zastav. Kromě roleplay hrajeme i jiné hry. Kdybyste, hrajeme ve dvou roleplay, tak kdybyste chtěli vidět přítelkyni, jak hraje taky RPčko na DayZku na stejném serveru, tak dejte do chatu vykřičník duo. Hodí vám to odkaz. No a už jsem... Tu mikinu už mám mokrou, sakra. Já musím rychle někam přeběhnout. Ta je díra v plotě. A nakažence tady slyším. Tyjo, to je velký barák, tady bych se mohl schovat na díl. Zavřu se tady. To vypadá na nějakou bývalou hospodu tohle. No jo, fakt že jo. No ale je to tady taky vybílený teda. Já měl ještě někde ten zahřívací sáček. Začíná mi být nějaká zima. Kam já jsem ho dal? Kam já jsem ho dal? Mám tam strašný bordel v tom baťohu. A tady je. Zkusím, jestli funguje. Mohl by fungovat. Pak tady je nějaký chladno. A čepici si dám. Ježíš, já jsem zapomněl, že mám tu čelovku na sobě. To by mě mohlo trochu zahřát. Tak, co ten sáček? Jsem Jufi, nazdár. Ty nehraješ DayZ moc dlouho? Proč myslíš? Proč myslíš? Jak dlouho myslíš, že ho hraju? Schválně, hele jo. Hnedka ti to neřeknu. Tak je tady ještě něco někde? Ne. Takový velký barák a nic tady není. Akorát spousta krve na podlaze. Tady zase někoho ty nakaženci zmasakrovali. A laguje to. Není něco ještě v prvním patře? Není. Jsem Jufi, ale máš docela postřeh, no. Hraju RPčko teďka. Roleplay na pandemiku. Všimnu si dobře, no. Takže tohle nehraju roleplay i na streamu. Když hraju normálně DayZ-ko, to ne. Když hraju normálně DayZ-ko, tak normálně si tam hraju, jak chci. Ale teďka hraju jakože fakt roleplay. Mám postava Honza Pavliš. Pro ty, koho ho neznají. Osmej den v roleplay. Kdyby měl zájem, tak se můžete podívat na YouTube na předešlý díly příběhu Honzy Pavliše. A hrajeme to ve dvou. Jufi, jsi holka, za prvý, dobrý vědět, díky za info, a za druhý jsi taky z pandy, paráda. Tak se třeba potkáme, hele.
Ale nehrajú to dlouho. Dlouho to fakt nehrajú. Mám nahráno nějakých, tyjo, kolik? Necelých 200 hodin na DayZ-ku. A jak se volám na pandě? No to jsem teďka vlastně prozradil. I když jako, když se to někdo dozví, tak to je jeho mínus, že jo? Kdo hraje na pandě, nemá koukat prostě. To je každýho věc. Před chvilkou jsem to říkal, jak se postava jmenuje, a na YouTube to najdete. Tam mám všechen roleplay na pandě hraju na streamu, takže ze všeho mám videa, nehraju to mimo, jakoby. Takže veškerý roleplay, co hraju, tak je aj... Tak to můžete vidět. To se asi neznáme, hele, vzhledem k tomu, že prší, tak můžeme chvilku pokecat, protože mi se ven nechce a hlavně to nějak začalo lagovat, jo. Nevím proč, teda. Takže... O, jsem se odhlásil nechtěně. Co tam dělat v tom dešti, že? Když nemám pláštěnku. A teďka to je docela hustý, jako hrál jsem to DayZ-ko chvíli na Bohemianu. Jo, třikrát za sebou jsem umřel na hypotermii, protože jsem se narodil někde v lese, jo. A než jsem někam doběh, tak jsem prostě měl hypotermii. Prostě nic moc, no. Janči Bozvolta, a teďka čekáš na pohovor? Takže tam nejseš ještě? Ale tak držím palce. Určitě, že se tam dostaneš. Yuffie byla Nika Katina před x měsíci. A teď čekáš na novou postavu. Já tady tu postavu mám. Já jsem předtím RPčko za prvý ta nikdy nehrál, jo. Tohle je můj první roleplay. Snažím se to hrát i na streamu. Si myslím, nevím, mě to tak baví víc prostě, než že bych jen kecal třeba s lidma v chatu a jenom jako když tam nějaká interakce s hráčem, no. Mě to takhle baví víc. Teď jsem něco zakecal, co jsem chtěl říct, hej. A nevím. A nevím co. Jo, že to je první roleplay a že na tom Pandemiku Plus. Že tam udělali nějaký změny, takže já nevím, jaký to bylo předtím, jo, jak se tam hrálo, nebo co tam bylo za lidi, jak to hráli. Já to prostě hraju takhle, jak se mi to líbí a snad se dá na to já i koukat, no. Ale tak sem tam někdo přijde, tak asi jo, doufám. Na ty díly, co vždycky to vysílání tam na YouTube, že jo, taky na to občas někdo kouká, tak asi to nebude tak strašný, jo. Ale roleplay jsem nikdy nehrál, ani v žádné jiné hře, jo, takže... Premiérka, osmej den, což znamená jeden den, jedno vysílání, jo. Někdy to je kratší, někdy delší. A monetku už znáš? Jsi ukoukávala minule, jo? Ona to hraje trochu jinak, že jo, než já asi. Ale hlavně mi neříkejte, já to nechci vidět, jo? Neříkejte mi vaše jména ve hře, já to prostě vidět nechci. Nechci vidět, co dělá monetka, kde je, nebo tak, já to prostě vidět nechci. Protože pak hrát, že jsou překvapený, to se hraje blbě, já prostě chci být překvapený, jo? Nebo prostě mě... Nechci si to zjednodušovat, nebo spíš stěžovat. Z začátku mi tady lidi psali, co a jak a kde co, jo, a tak. Ale je to pak spíš těžší, že jo, to hrát, než... A celkově je to těžší hrát na streamu, když to takhle hraju celou dobu, že jo. Než když to asi hraje roleplay jen tak někdo. Jako když tam je někde sám, tak co, tak tam je sám, tak žádná interakce, že jo. Hraje to jen s hráčem, ale se to snažím hrát fakt celou dobu, no.
Někdy v srpnu 2016. No, to jsem asi ještě nehrál, tyjo. Ale tak jo, jsem tam podíval, jestli tam náhodou nepřestalo pršet. Třeba. Jufi, tvůj přítel tam hraje taky? Tak to máš podobné jak já s monetkou. Takový těžký, tyjo. A hlavně, když jsme... Chtěli jsme to hrát jakože v jedné místnosti, ale to se nedalo. To se nedalo, takže monetka prostě musí vejít to. Vedle. To se nedá jako hrát. A taky po ní nechci, tyjo, aby mi cokoliv říkala nebo tak. Protože pak by to bylo takový o ničem, no? Žádný překvapení. Znal bych ty jména, znal bych ty lidi, co zná ona. Jediné, co vím, takže má novou postavu, no. První nám to nevyšlo, jsme začali spolu, že jo? Tě se potkáme. To byl jediný plán, na čem jsme se domluvili, že se potkáme z pláže a budeme hrát spolu. A i na tom streamu, ale ona asi po hodině umřela, než někam doběhla, než jsme se stihli potkat, no. Tak akorát mám přehled o jejich postavách, no, že má teďka novou. Jste taky v jedné místnosti, jo? No my ne, my jsme to... Tyjo, jednou jsme to zkusili. A možná jenom normálně, možná to nebyl ani roleplay, ale to nešlo, jako, to nejde. Sice monetka má teďka lepší sluchátka, jo, a fakt není přes ně moc slyšet, skoro vůbec. Tak by to možná šlo, ale... A i tak, když tam zahraješ něco, že se lekneš, nebo tak je to slyšet u toho druhýho, jo, a je to problém. S tím streamem pak. Tak, teď jsem zase zakecal, že jsem tady chtěl zkusit, jestli se tam prší nebo neprší, že? Ale baví mě to rozhodně víc než nějaký PvPčko, nebo si tam v klídku chodit pod honoru s monetkou, což jsme dělali taky hodně často, tak jsme se vlastně učili na DayZ, i když já se učím furt ještě. Můj orientační smysl je katastrofální, takže když říkám v roleplayi, že jsem se ztratil nebo že nevím, tak to jako fakt nevím a fakt jsem se ztratil a vůbec netuším. A ono nám tady furt prší, no. A já jsem teďka na tom Bohemianu třikrát umřel, jakože fakt. Hypotermia přišla velice rychle. Takže se toho teďka docela bojím, někam chodit. Navíc ještě v tom roleplay, já nechci ztratit tu postavu, já mám tu první furt, jo. No. Ale kdo to nechce slyšet, kdo tam hraje, tak neposlouchejte. A je to Honza Pavlíš a... Ztratil přítelkyni, byl takový míromilovnej, narodil se v Elektru, bývalý obchodník, teď nemá ksicht, ale to je jedno, že jo, to známe. Není to Černoch. Ale ztratil přítelkyni. Na pláži se ocitnul tak, že tam jakože ztroskotal z lodí, kde teda byla i monetka. To se hlavně dozvíte v tom prvním dílu a v druhém a nasledujícím. A i předešlým, jo. Tam bylo takový, že už ten Honza jakoby zjistil, že je asi fakt mrtvá. No, ale jak se dostával z té lodě, z troskotané, zasáhla je, že bouře, loď se převrátila, tak se dostal se svým otcem na člun. Ale jeho otce na té lodi ještě kousla malá holka. A otec se mu začal proměňovat na lodi. Takže Honzík musel zabít svého otce. Pak přišlo ještě to s tou přítelkyní Alice, takže jeho míromilovná povaha se asi trochu změní, no. Postupem toho roleplaye teďka časem. Damcek 2002, nazdárek.
Nevím, jestli jsi přišel teď, ale teď jsem říkal zhruba něco o té své postavě, tak třeba jsi to slyšel, budeš o něčem vědět. Hele, a on tam asi fakt ještě prší, co? O ne? Možná ne? Jufi, no, to máme dobrý. Jako, já bych to nedal. Se streamem bychom to nedali v jedné místnosti, to fakt ne, no. A ty zombici a ty vlci, hej, ty jsou teďka... Mi přijdou o 10 levelů, vejíš prostě. Ty zombici mnohem líp nějak spolupracují, nebo se mi to zdá, nebo já nevím. Jsou rychlejší. Doběhnou tě. A pak se drží nějakou vzdálenost a pak jim jde asi utíct, co jsem tak nějak pochytil. A vlky? Vlky jsem nepotkal. Naštěstí ještě. A v roleplay ani nechci. Doufám. Aspoň ne bez zbraní, jako teď. Tak mám pod postavě, prostě mám. Teď jsem tady co si našel, že jo, nějakou tu brokovnici. Dva náboje jsem tam strčil, nebo kolik. Takže jako moje vyhlídky s vlkama by nedopadly moc dobře, no. Tak, jsi přestal pršet? Tak jdem zpátky do hry. Teda ale laguje to. Takhle se to nedá hrát, sakra. Tak jak máme venku. A už je nějaký vítr. No ale v oblečení mám furt mokrý. Chtělo by to najít nějakou nepromokovou bundu nebo pláštěnku. To vypadá, že by ještě něco mohlo přijít. Musím se tady podívat. Kde jsou ty nakaženci? Už zase slyším tamhle někde. Skázonoši. Vůbec na ně nemám náladu. Hej, to laguje jak blázen, jak to se nedá hrát takhle ten roleplay, sakra. Jo, pláštěnku, no, jaký chceš deště najít, no. To, ale to už mi psalo hodně lidí, najdi si pláštěnku, no, když prší, tak jako... Fakt do 10 minut nebo do 15 minut jsem byl mrtvej, jo, na hypotermii. Strašně rychlý. Já doufám, že to přestane lagovat, jinak asi jinak bych to musel dneska skončit, to se nedá hrát pak, ten roleplay, když to furt vrací. Tady jsem už byl, já... Oh, tamhle je. Nakaženec, nusnej, fuj. Ale, ta rukovnice vypadá jak nová celkem. Nevím, jestli jsem to nabil dobře. No jestli z tohohle já vystřelím jen tak. Jsem střílel zatím jenom z těch ručních zbraní. To mi urazí pracky tohle. To fakt z toho vystřelím jenom, když bude největší nouze. Radši bych byl, kdyby mi to někdo ukázal, jak se z toho střílí, já si něco ještě neudělám. Aspoň, že neprší už. Ale je mi fakt nějaká zima. Bych se potřeba zahřát, možná bych mohl rozdělat nějaký oheň někde. Co to je? To vypadá jako pláštěnka. Já mám takový štěstí. Pak vždycky začnu o něčem mluvit a mi se to za chvilku splní. To je neuvěřitelný. Prostě mi provází štěstěna v téhle apokalypse. Tak to si tam hodím sirky, ještě že je nenavrhli. Ale asi bych měl rozdělat oheň a trochu se osušit. No je oranžová, to já budu vidět na míle daleko. To mi ty nakaženci teďka budou pronásledovat na každém rohu.
No, sekirku mám novou. Měl bych se tady někde... Já bych se měl vrátit tam, kde jsem nechal tu motorovou pilu. Pořezat nějaký strom a udělat si oheň v ohřátce. Hlavně aspoň nějaký světlo. Čepici mám, ale tam je za stolik nezahřeje. Je, já ho tady slyším. Bude někde... Jo, je přímo pode mnou. Ale já tam potřebuju. Tam jsem si schoval tu motorovku. Tamhle další. Ne. Neotáčej se. Otáčej se. Já se tady musím zase proplížit. Co zastavil? Doufám, že mě neslyší. Ne, nedal. Nedal, je to dobrý. Ale zase stojí, sakra. Nevidím ho. Co tady v té kůlně? Vidle. No. Že bych si je vzal? Pro případ nouze, aspoň bych je mohl trochu odehnat. Co kdyby mi začali zase tady honit někde u té vesnici? Tak a rychle pryč od něj, co nejdál. Co nejdál? Co nejdál? Co to jde? Sakra, mám nějaký déjà vu. Jak kdybych tudy už jednou běžel. Se mi to tady zdá nějaký povědomí. Tamhle další nakaženec. Já tam snad dneska nedojdu. To je dálka. No, aspoň jsem se dostal tady pod ten kopec. Potřebuji do toho spodního domu, jak jsem tam přišel. Tam jsem si v keři nechal pilu a... A benzín, doufám, že mi to nikdo neukradl, doufám, že tady nikdo nešel. Tak trochu si popoběhnu. Ještě se tady toulat po tmě a ještě... Ještě celý promlčený. Tak, kde to bylo? Tady jsem přišel. Odsaď jsem přišel. A teď nevím, jestli to byl ten první dům, nebo ten druhý. Jufi, děkuji ti za návštěvu, hele, mi se, rád jsem tě viděl. Přijď se zase někdy podívat. Určitě se potkáme někde, někdy. A já hlavně nebudu vědět, že to seš ty. Takže, já to nepoznám, ty to poznáš, no. Ale díky, že se ti zdáme v pohodě, to jsem rád. To bude určitě tenhle dům. Tady jsem někde přece skácel ten keř. A tady je. Je to ta chata. Nebo barák, nebo co to je, těžko říct. Jo, jsem tady správně. A děkuji ti za tvůj follow, vítej mezi námi. Rád tě opět uvidím příště. A to už jsem říkal. Sakra, tak já ty dveře snad netrefím. A
A je to ta chata. Jsem tady dobře. Tady, co to tady leží? Tak jako já se omlouvám, ale to laguje jako blázen. To se nedá hrát takhle. Jako fakt hodně. Sakra, zrovna mi to dneska baví. Víc holek myslí, že nedorazí. Tyjo, Jarunka tady byla... Janči, 125. Ty, Monetka, ty a víc holek tady asi nechodí, nebo počkej, možná jo. Jestli to nějaká uvidí teďka, co sem chodí, a neřekl jsem jí, tak budu mít pruser teďka. No, no, Matrix. Ještě někdo určitě. Betty jsem zaskočila, jsem tam. A kdo ještě? Ještě jedna. Ty vole, já se nespomenu, sakra. To je jedno. Ale kámoš tu streamuje, tak psal prý, to by tam chodí samý baby, ty vole. Tak já se chci podívat, ale co je tady? Co to je? Co to tam leží na té zemi? Hokejka. Tohle fakt musela být nějaká chata. A tady je něco u té kytky. Co to je? To nevím, co to je teda. Už se netuším, co to je. Helma. Tady určitě byl nějaký sportovec, to byla nějaká sportovní chata. Tak, ale já se fakt musím zahřát. Musím rozdělat oheň. Tak, ale to se nedá. Já se musím asi odhlásit, hele, ještě jo. Dneska už to je tak asi po čtvrtý, ale nevím. V začátku to nelagovalo vůbec a teď to laguje jak blázen. To se fakt nedá hrát takhle. Tady se nedá pracovat, sakra. Takže je to. A já chvilku počkám. Napíšu Monetce, jestli si tam nepouští nějaký videa. Chvilku počkáme, já to ještě zkusím. Ještě to nechci vzdávat. Dobrovolně. Temkis, děkuji ti za hosting. Jestli jsi tu mezi námi už, nebo jsi to tam hodil a jdeš spát? Takže jestli se chcete zatím na něco zeptat, než to pustím, až si to pojede. A to většinou to, hraju ten roleplay. I když to na chat se taky snažím odpovídat. Monetko, pomoc, laguje to jako blázen. Nazdar ten kýz. Prej, ptej se. Ty se ptej. Mě to začalo lagovat jako svině a ten roleplay se nedá hrát u celu, když to laguje. Já to zkusím znovu načíst tu hru. Janči, přeju dobrou noc. Pěkně se vyspí. Doufám, že se potkáme taky. Hej, kolik tam těch ženských hraje? Těch holek? Na tý pandě. Já vím, o čtyřech už, tyjo. O čtyřech, o pěti možná. A tam je nějak moc, ne? Jestli to bude lagovat, tak... asi budu muset končit, protože to se nedá takhle, jo. Zkusíme to teda ještě jednou asi. Zrovna, když mi to baví dneska.
Tim Kiss, no, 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 to je special overlay na to. Na roleplay. A momentka si tam nepouští videa, takže... Nezačal venku sněžit nebo něco? Bezdrátový internet, no, to je katastrofa, prostě vím, že tady teďka už je jiný dostupný není. Venku nesněží, sakra, tak proč tam mám lagy? Proč? Já to jdu zkusit znova. Temky, z každopádně vím, co smyslel. To je jedno, že to je to samý, že jo? Uživatelský prostředí, moje, dá se to tak říct. Hele, já nejsou farmář, jo? Jsem bývalý obchodník. Temky, víš něco o té postavě, co tady hraju? Na roleplay, nebo chceš něco vědět? Chcete někdo něco vědět? Než to zkusím, znova. Pak vám to klidně řeknu, než to pustím. Protože když to půjde, tak zase se budu snažit hlavně hrát to RPčko. Janči. Šest kusů žena. Jeden chlap se ženským hlasem. Ale tak možná jsem se přepočítal, no, možná jsem ho počítal taky do... Hej, ale já jsem ho asi potkal. Jsem ho potkal v soboru. Určitě jo. Tam měl někdo takový hlas, takovej... něžnej. Temky se na to přiznám. Jsem z vesnice, jsem z Burákova a máme tady pomalý internet, přiznávám se. Ne, jmenuje se Honza Pavliš, je to bývalý obchodník z elektrozávodu. Musel zabít svého otce, to na začátku nebylo, ale co bylo v roleplay, tak přišel o svoji přítelkyni Alice, což byla Monetka, jakože. Alice Sedláčková byla jakože Monetka. Tu sežrali ty zečka, prostě ty nakaženci, že jo? A... No a já jsem zbyl sám, takže Míru Milovnej, bývalý obchodník, prostě nemůže se ta povaha změnit jen tak, že jo, z ničeho nic, ze dne na den, ale ta povaha se mu mění, takže ten příběh začne být asi zajímavější, si myslím. Já nemám nic zaplánovanýho, jo, ale myslím si, že to začne být zajímavější, už nebude hodnej, samozřejmě musím dodržovat pravidla, takže to mi trochu omezuje, ale... Uvidíme, jak to bude se vyvíjet dál. Temky, jsi teďka dostreamoval z PSK? Cože? Ty streamuješ z PlayStationu, nekecej. Hele, tak to bylo k postavě něco, já to jdu zkusit znovu teda, jo. A jestli to bude lagovat, tak jo, asi bohužel, když dneska mi to baví. Ten roleplay, ale... Jestli to bude lagovat, tak to se fakt nedá hrát. Temky, zvozkat, že jsi... Ne, ty už nejsi z Prahy. Já vím, že jsi mi to psal, ale... Tak, jsme zpátky ve hře. Ať tam nejsou lagy, ať tam... Ale tak tady mi zmizely nějaký věci. OK, to bych ještě přežil. Tak a já si... Temky, jo, vůbec nemáš za co, hele, já jsem si tě tam dal do toho autohostingu, nakonec jsem si to taky zapnul ten autohosting. Něco jsem tam, někoho se tam naházel, tak seš tam mají ty samozřejmě, přece. Padá ti internet, no, hele, jako internet je katastrofa u mě,
doma u monetky taky, ta má bezdrátový, lepší rychlost, lepší upload, ale je bezdrátový, takže to padá. Koukám ven, jestli tam sněží. Proč to padá, že jo? No a doma mám pomalý internet, sice přes drát, ale rychlejší tam není, jo? Pomalý upload teda. Download je rychlej, ale mají tam limit na ty centrály, prostě 2 mega, což... Když má běžet hra, TeamSpeak, nějaký ty programy a tedy, že jo? Stream, tak jako nic moc, no. Takže... Hrajem a streamujem s tím, co máme. Lepší to teďka v nejbližší době nebude, ale snad časem, jo, vidíme. Tak. A tady jsem někde nechal tu... Kam já jsem ji schoval, tu motorovou pilu? Doufám, že mi někdo nečmajs. Oh, ona tady není. Určitě byl tady ten keř, já jsem si jistý. To musel být tady ten keř. Ne, ona tady fakt není. To znamená... A i benzín jsem tady jsem je benzín schovaný. Tady. Tady, přesně tady, sakra. To znamená dvě věci. Buď ty nakaženci se naučili s motorovkou. A nebo tady ještě někdo je. A ukrad mi to. A tam v té chatě nahoře jsem nebyl. Možná se schovává tam, nebo tam. A v baráku není. Já se, ještě se jdu podívat do té chaty tady. Není tady. Sakra, nová motorová pila. A i s benzínem. Tam byl, no v tom kanistru bylo na dně, ale... Přece jenom. Do prdele. Já zas budu muset to dříví sekat tou sekírkou. A hlavně jsem tady mohl rozřezat pár těch skázonošů. Jestli mi to někdo ukrad, tak to mi navalí zpátky teda. A co když tam někdo bude, co když bude mít zbraň, sakra. Haló, haló. Je někdo doma? Je tam někdo? To vypadá, že tam nikdo není. Třeba jiný hlasící přístroj. No, tak ten mi je úplně k ničemu. Já chci zpátky svoji motorovou pilu. Ale šátek, ten by mě taky mohl zahřát. Já si musím dělat co nejdřív oheň. No nic, nedá se nic dělat. Musím někam k lesu pro dříví. Půjdu až do té vrchní chaty. Tam rozdělám oheň. Sice to je... Jakže se to tady jmenovalo? Dubrovka, jo, Dubrovka. No ještě se tady po cestě můžu podívat, ale po něčem. Sice to je mokrý, ale ještě chvilku to vydržím. Co pak to je? Háček na ryby. No, ale ten by se mohl hodit. Teď jsi mě učil rybařit. Nějaká dětská taška. Co je tohle? Kniha? No. Pak nemám náladu na čtení, teď mi je zima.
Hej, budou ty nakaženci, ale zase. Ne, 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 to není dobrý nápad, tam k lesu ne. Já si ten oheň udělám někde tady přímo. Tady, nebo tady. Nebo tady. Tak, zbraň si schovám a jdu nějaký to dříví. Škoda, ty pily. Tak. Tohle vypadá na pěkný strom. Z toho by mohlo být hodně dřeva. Teda ale, ten má pěkně tuhej kořínek, nějak se mu nechce. Jak se mu nechce vůbec. No, proto. Je krásný třípolínka. Tak, odnesu si to někam. Neudělám ohniště. A monetka skončila asi s roleplayem. Děkuji za hosting, Moni. Tak kde já si to udělám, to ohniště? Vevnitř to, nevím, jestli to je dobrý nápad, no ale možná aspoň to nikdo neuvidí. Jestli tady někdo je, ač mají znovu mi pilu. Ale co, udělám to tady. Udělám si to tady, když bude pršet, tak se schovám dovnitř. Tak, ještě to bude chtít nějaký malý klacíky na podpal. Asi kůrun, protože nemám žádný papír. Aspoň... Co to bylo? Co jsem tady něco slyšel? Jaký kroky? Šustění trávy, no to se mi snad zdálo jenom. Fuj. A tady, z toho budou nějaký malý klacíky. Paráda. Konečně se zahřeju taky. Tak a ještě to bude papír. Papír v tom baťohu nemám asi. Fakt nemám. Nemám. Tam takovýho harampádí, ale papír nemám. No možná by to chtělo. Sakra, je nakaženec, tak to nevím, co když to uslyší, když tady budu. Ne, nebudu nic kácet. Třebuju už jenom kůru. Na podpal. Pokud tam mi ty sirky nezmokly, jo. Bude chtít více kůry. Čumí na mě? Na mě nečumí ten nakaženec. Tak. To by snad mělo stačit. Tak uvidíme, jestli se povede mě rozdělat oheň. Jsem ho dlouho nerozdělával, ale... Přece jenom sem jsme tábořili. Pak docela často. Potom co matka od nás odešla. Pak si najednou našel čas. Když odešla. Ale když tam byla. Tak to ne, to byl furt jenom zalezlej v obchodě a prodával. Tak. No. Sirky jsem si taky schoval někam do baťohu, ale... Nebo do pláštěnky jsem si je schoval. Tak snad nejsou moc navrhlý. Doufám, že to chytne. Mám všechno mokrý v oblečení. Pláštěnku jsem našel pozdě.
super. No, akorát si nemám co opíct. Možná jabko, aspoň něco trochu teplýho, že by si opek jabko. Kde pak je ten... Ježíš, kde já jsem ten strom skácel? Tady jich je tolik, že to nemůžu najít. Kde to bylo? V té tmě není vidět ani ten spadlý strom. A tady je. Tady je. No. Jakou větev bych potřeboval z toho ještě? Tak nic. Jo, já to musím přiložit rychle. Když to vyhasne. To ne, už to vyhasíná, sakra. Doufám, že se to rozhoří ještě. No tak. Hoř. No, to by ještě mohlo chytnout na chvilku. Já se potřebuji hlavně osušit. Ale oblečení už mám celkem suchý. Ale fakt bych si dal něco teplýho teda. Aspoň to jabkovo hřátý, když už nic. Tak oblečení mám docela suchý. To chce ještě nějakou větev. Napíchnu si na to aspoň jabko. Jsem dlouho neměl nic teplého do žaludku. Ale ještě si pořádně přiložím teda, z toho je fakt hodně dřeva z toho smrku. Tak si tam odnesu ještě pár vohýnek. Vohýnek. Polínek na vohýnek. Roman, taky děkuji za hosting. Tak, pořádně přiložím. Co to? Co to? Sakra, položím to na zem radši rychle. Tady... Slyším toho nakažence, sakra. Nebude daleko. A... Jsem si udělal pěkný upíkací klacek. Tak, aspoň to jabko. Aspoň teplý jabko. Já si z těch jablek fakt jednou poseru. Doufám, že to bude k jídlu aspoň. Ale už tady je pěkný teplo. Možná bych si sundala i tu čepici. Proto tady slyším někde. Ale nevidím ho. Furt tady někde je. Rudis Games TV, děkuji za tvůj follow, vítej.
tady u roleplaye. On je tady někde blízko za mnou. To je jasný. A to jabko už, to už asi bude. Sakra, přestává se mi to líbit. Slyším nějaký kroky směrem ke mně. Nemám jabko. Jak rychle to s ním. A já ho nevidím. Z té zbraně se mi nechce střílet. On tam dva náboje. Oh, nepřímo tady za rohem. Fakt, nebo se mi to zdálo? Jo, je tady. Sakra. Já jsem tady ještě přenocovat, ale. Je tam, kam šel? To se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Tam začíná nějak divočit. Ho přilákal určitě ten oheň. To ne, to ne, to ne. Táhni, sakra. Já tě tím klackem umlátím asi. Vypadni, šmejde. Vypadni. Vypadni, táhni od mýho ohně. Sakra. Ten mi dal. Už mi teče krev do... Vypadni. Au. Ty hajzle. Tady máš. Co, už máš dost? Hajzle. Si to musím zavázat, nebo tady vykrvácím za chvilku. O, tak hluboký to zas není. Nebudu přehánět, ale... Fuj. Tak a už to není opíkací klacek. Na tomhle klacku si už nic opíkat nebudu teda. Jsem tady vrazil párkrát do toho skázonoše hnusnýho. Chtěl by to nějaký maso. Tady pít spečený jabka. Chtěl by to maso. Ne, to ne, to ne. Přece tady nebudu jíst. Ale já mám... Maso jsem už neměl fakt hodně dlouho. Ne. A tím nesmím ani přemýšlet, že bych tady... Nebudu to zkoušet. Vůbec nevím, co by se se mnou stalo, to je... Špatný nápad. Bože, já mám nápady, když mám hlad. Už bych tady zkoušel ochutnávat na kažence. A restart asi. Restart serveru. Nebo nevím. Buď to spadlo, nebo restart. Zkusím to ještě zpátky. Kolik pak máme? Půlnoc. Tak zkusím to ještě zpátky. Ještě chvilku a budu končit. To byl restart. Co je? Nechce se přihlásit? Je pak to. No tak, přihlašte mě, já si musím někam... Někde si musím ustlat ještě na noc, že jo? Přece ho tam nenechám jen tak. Nic. Fakt nic. Kde pak je ten pandemik? Aha. Zmizel. Zmizel, takže by nějaký problém se serverem? Nějaká údržba, nebo že by spadnul?
to zkusím ještě refreshnout, ale... Ha. Tak to si zvědavě, kam mi to přihlásí teď. Ha, Nightbot to tady zase spamuje. To ne. Mi vyhasnul oheň. No ale, to nevadí. Jsem si trochu zdřímnul. Už se nějak začíná rozednívat. Ale to jsem spal fakt jenom chvilku. Všude ty nakaženci, tyjo. To se nedá usnout. Či tady všude dělají takový bordel v noci. Já si budu muset stejně najít ještě nějaký bezpečný dům. A už zase slyším. Já se dneska snad nevyspím. On je přímo přede mnou. Pryč. Že ten klacek už nepotřebuju, proč ho tady táhnu sebou furt. No nevím, jestli to je dobrý nápad jít spát takhle. Ale co to je? Nějaká bunda, je v tom nějaká plechovka. Plechovka s jídlem. Fazole. Ale ty nevypadají vůbec špatně. Ty jsou docela v pěkném stavu. Kdo ví, jak dlouho tady leží. To si schoval na potom, to nebudu jíst teď. Já si to schovám. Ten batěch mám fakt plný, já bych potřeboval najít nějaký větší. A už mi je dost horko. To mě zahřívá ten sáček ještě. Co pak tam všechno mám, jo, to je to šití. Já mám takový bordel v tom baťohu. Je, samý jabka. No ale... Možná bych mohl nějaký sníst a trochu ten baťoh si odlehčit. Přece jenom furt se s tím tahat. To se mi moc nechce. Zápalky si tam schovám. A co pak by si tam mohl ještě schovat? Jedno jabko. Svítilnu. Co by začalo pršet? Až mi to nenavlhne zase. Tak. Tak si dám asi malou svačinku teda. Fazole ne. Ty si nechám na potom. Pak to chce větší baťoch. Možná bych ho tady někde našel ještě teďka. Přece jenom typ uvidím, když už není taková tma. Ještě se tady trochu porozhlídnu. Pak si zkusím na chvilku odpočinout. Doufám, že neprospím celý den a nezbudím se až v noci. Spíš bych měl přes den cestovat, ale jsem fakt dneska unavený. Tak ještě jedno jablíčko.
Už byste jim moc dlouho nevydrželi. Že tady nosím 2 dny, jsou celý potlučený. Tak, ale po tom batohu větším, ten by se fakt hodil. Tom bych se mohl podívat. Ale že by se mi chtěl zase tam nahoru, tam jsou ty nakaženci. A už tam zase vidím jednoho. Sekira, ale ta je pořádná. Tak to, no tak tu si vezmu. Víš, to je malé, co mám. Tyjo, ta je v pěkném stavu. Vidle, zahodím, na co mi jsou vidle. No. To vypadá dobře a je delší. To nebude takový boj na blízko s těma nakažencema. To je pěkná. Aspoň se mi udělal trošku místa v tom Maťušku malým. Ten je, není na takovýhle cestování. Co pak to je? Sirky. A jich tam víc, než mám já? Tak to vyměním. No, v těch mých už jich vážně moc není. To si vezmu tyhle. Paráda. Sirky. A to, co je tady tohle vedle? Co jsem to tady viděl? Plynová lampa. Ale plyn jsem tady někde viděl. Nebo neviděl? Že to bylo v té vesnici předtím? Sakra, nepotáhnu samý krámy. Tady zase nějaký tepláky. No to ne, tu nějak, ale... Ale ten není v nejlepším stavu. Ale maso. Co s ním? Doufám, že je to konzerva přece. Z toho mi nebude tak špatně úplně. Nazdar, Ivane, vítám tě, vítej. Dobrá rada, hnedka ze startu. Tak, ale tam ty sirky zase tak úplně špatný nebyly. Možná bych si je mohl vzít všechny. Třeba s těma ještě něco zapálím. No ale maso, Konečně, po čtyřech dnech, já už ani nevím, naposled, co jsem ulovil tu slepici, když jsem se vracel z elektrozávodu, jak to je dlouho vůbec, to jsou tak 4 dny, to bylo určitě 4 dny. No od té doby jsem celkově toho moc nejet. To by mě zajímalo, kolik jsem schodil kilo. Tak. Snad s nima ještě něco zapálím, jo. Některý jsou špatný, ale... Uvidíme. Lepší než nic. Předtím jsem neměl jak rozdělat oheň, co bych dal za tyhle sirky. To je blbost je tady nechávat. Když si spíš toho vážit, co mám. Co pak je tady? Tady je zamčeno, sakra. Na půdě bývají zajímavé věci občas. Ono zase prší. Ještě jsem našel tu pláštěnku. Sice jsem teda v ní vidět určitě na kilometry daleko. Snad ty nakaženci nejsou tak bystrý, jo.
Ufam. Ale... Ztratila se mi tady motorová pila. Celý kanistr s benzínem, takže... Buď to se ty nakaženci prostě naučili s tou motorovkou, anebo... Nebo tady ještě někdo je. Time, time. Jsem zpět. Tada! Kde jsem to skončil, sakra? Sakra, kde jsem to skončil? Co pak to je? Mačeta. No, to je zbytečné. Mám, našel jsem krásný lovecký nůž. Co to slyším? A že by další maso. To znělo jako slepice. Jo, někde tady je. To se divím, že se nešla schovat v dešti někam. Oh, pěkný kohoutek. A už mě viděl. Tak, stůj. No vidíš to, jak to šlo. Tak, z toho budou pěkný řízečky. A ty si nechám. Ty si nechám, až se zbudím. Nikde nikdo. Žádný nakaženci. Fuj, vnitřnosti. Nesnáším vnitřnosti. Beru jeho maso. To se bude zítra hodit. Musím s tím taky šetřit. To jídla za stolik nemám. A hned jak se zbudím, tak jednou peču. Tak já si někde musím... Já si musím fakt někde odpočinout. Přes noc jsem se vůbec nevyspal. Ale tady... Teď jsem tady schoval tu motorovou pilu, ale tady fakt není. Tady někdo... To mi někdo musel ukrást. Tady jsem přece... Je to on, tady v tom keři byl. Tady jsem jim měl schovanou. Krásná nová motorová pila a kanistr benzínu. No třeba tady někdo furt někde je ještě. Nepůjdu radši. Zůstanu na kraji vesnice. Snad se tady trochu prospím, i když přes den. No. Doufám, že tady nikdo nepůjde zrovna. Ale my se tady musím zavřít pořádně. Nakaženci. Když teď, když prší, tak je klid. To se možná vyspím aspoň. Čepice. Mám lepší. No jo, to je vlastně ta chata s tou hokejkou. Tady byl nějaký sportovec asi. A tady není zavřeno. Jak to? No možná jsem nechal otevřeno, už nevím. Tak. Stejně venku prší. Nikde nikoho nevidím. Ani nakažence. No to já se vyspím konečně. A když stanu, tak si udělám jeden kohoutí řízeček a...
Pak vyrazím. Kam jsem to chtěl vyrazit? Na západ. Ale tady ta Dubrovka je celkem klidná vesnice. Tady to je docela pěkný aj. Tady by se dalo vydržet díl. No vypadá to, že tady budu mít fakt klid. Tak to si zdřímnu na chvilku. A zítra se pořádně nabaštím. Tak! A to bude dneska všechno. Já půjdu taky spát. To opravdy. Dneska to bylo zajímavé od začátku až do konce docela. Na to, že jsem nikoho nepotkal.